a s největšími hity. Číslo jedna s největšími hity. Kiss Hády. Radku, tak co? Těšil ses na dnešek? No, už vstávám. No nevstávej, za chvíli budeš taky mluvit, protože tady bude náš dnešní host a to krásná mladá dáma. Ale ne. Soňo, už nesmrkáme, dobré ráno, jsme vysmrkaní, všechno v pohodě už. Dobré ránko, všechny dobré cesty ráno. Jsou čisté. Ano, všechny cesty jsou čisté i na silnicích bez dopravních nehod. A my už tady máme konečně našeho hosta, je tady zmiňovaná ajťačka, jak jsme říkali celý víkend, že jo? Dobré ráno. Dobré ráno. Je tady Gáby Mrkvicová a to je, přátelé, networkerka. Vy už jste si určitě o víkendu říkali, co to znamená. Možná jste jako Radek měli, ano, i tu otázku, tak to bude nějaká ajťačka, ne? Gáby, prosím tě, můžeš nám vysvětlit, co to vlastně znamená být networkerka? Networkerka. Tak network. Dobré ráno, milí posluchači, a dobré ráno, Soňa, Radku. Já jsem byla moc překvapená, že mě všichni říkali, že přijde ajťačka, ale překvapím vás, to nejsem, zdaleka ne. A možná slovo networking se vám zdá hodně cizí slovo, ale je to něco, co děláme úplně všichni a je to vlastně síťování kontaktů, ať už osobních, kontakt. Obchodních. Taková dohazovačka trochu. Přesně tak, dohazovačka, ještě si za to nechá zaplatit. No, takže ty se normálně každý ráno taky síťuješ, ani si to nevěděl. Síťuju. Ty se síťuješ jako normálně. A s kým tady? No pořád. Ale potkáš někoho na ulici, síťuješ se, jo. Dobrý den. A už jsem zasíťovaný. Už se síťuješ. Už. No je to trošku náročnější, nestačí dobrý den, ale networking je o tom, že si právě víc povídáte, o tom, co děláte, koho znáte, co jste zažili a předáváte si zkušenosti nebo kontakty. A díky networkingu můžete získat kontakt třeba na obchodního partnera, ale i zaměstnance nebo kolegu, nebo dodávku nějakých služeb, anebo samozřejmě klienta. Nebo životního partnera taky. Ano, i životního partnera tak jde získat. A Gáby, to by nás zajímalo, prosím tě, připrav si nějaký názorný příklad. Za chvíli chceme vědět, jak můžeš najít třeba nějakého takového partnera a jak tedy networking vypadá v praxi. 7 hodin 14 minut s vámi na Kizády Soňa Radek a taky náš host, že jo? Ano, a to je Gáby Mrkvicová, přátelé, networkerka, jak už jsme tady říkali. Někdo tomu taky říká dohazovačka, ale není to jenom dohazovačka, pokud jde o nějaké partnerské vztahy, ale taky třeba o nějaké business akce. No a Gáby, my bychom prosím tě chtěli strašně s Radkem vidět, jak to v praxi vypadá, jo? Mám si to představit tak, že někde stojí nějaká nesmělá žena v koutě, nebaví se s nikým, na druhé straně stojí nesmělý muž a ty přijdeš a co uděláš? Tak já bych to blíže popsala, tak možná lépe než dohazovačka bych se nazvala takovou propojovatelkou, spojovatelkou. Ať už jsou to muži, ženy a nebo stejné pohlaví, tak mým úkolem je najít právě ty lidi v tom koutku, kteří jsou nesmělí nebo introverti někde opodál a začít si s nimi povídat, co vlastně dělají. Ať už je to jejich podnikání nebo co mají za zkušenosti, co studovali. A ve chvíli, kdy je trošku poznám, tak je sebou přitáhnu k někomu jinému. Aha. A tam udělám to stejné. A až zjistím, co dělá ten druhý, tak tam vždycky najdeme nějaké propojení a já vlastně se snažím najít propojení mezi nimi. A až jim najdu společné téma, a to může být i klidně důvod, proč se na ten večírek dostali nebo proč jsou na veletrhu, tak v tu chvíli je opouštím a jdu spojovat další lidi. No. Mám tolik dotazů normálně. Mě by teda zajímalo, v jakých teda prostorách tohle probíhá. Jako, teď jsem si skoro představil diskotéku nebo něco, ale to asi není, že jo? Ty jsi řekla veletrhy nebo něco takového podobného. Ano, píš tak teda... samozřejmě diskotéka, tam si myslím, že networking po pár skleničkách zvládá každý. Právě. No a co z toho máš ty teda, jako mě zajímalo. Já jsem zaměřená spíš na ty obchodní akce, takže můžou to být buď veletrhy, anebo pořádáte třeba večírek pro svoje obchodní partnery a bojíte se, že se nebudou bavit. Každý si pronajme moderátorku, někdo i třeba kouzelníka, ale nikdo se nezajímá o to, že ty lidi vedle sebe budou stát a nemají si o co říct. Ano. Já vám řeknu třeba událost poslední, to bylo otvírání nového salonu v Jihlavě, tak tam bylo 4 patra lidí, zhruba 100 lidí a já jsem mezi nima běhala, aby nikdo nestal opodál, nikdo se nenudil a našli jsme tam spoustu kontaktů a vyměnili spoustu vizitek. No to a Gáby, prosím tě, mě ještě jako zajímá, co děláš, když se ten druhý člověk fakt nechytá, když to je normálně takový morous, že prostě říká, to je zajímavý, jo. No umění je i odejít a včas. Takže samozřejmě jako zase neříkám, že jsem všemocná a prostě všechny dokážu seznámit, ale já předpokládám, že když někdo jde, ať už je to na nějaké školení nebo prostě prezentaci, tak tam nějaký motiv má. Takže minimálně si najdeme to společné téma, proč přišel a co od toho čeká. Takže věřím, že dokážu z 99,9% rozpovídat každého. No tak přátelé, pokud máte taky nějaký spojovací dotaz a chcete se takhle s námi společně dneska networkovat a spojovat a jak bylo to první slovíčko?
ještě jsme tady říkali, síťovat. Síťovat. Také nám klidně cinkněte do studia, Gáby bude ráda odpovídat na vaše dotazy. Ano, a kdybyste náhodou chtěli na svoji business akci taky moderátora s kouzelníkem v jednom, tak je tady Soňa od toho. Řekni. Chudák už to má za sebou, 7 hodin 23 minut posloucháte Rádio Kizáry, s vámi Soňa Radek a taky Ela Gabriela Kalimera, dobré ráno. Dobré ránko, ahoj. Dobré ránko i ode mě. Gáby je taková naše spojovatelka, síťovatelka, networkerka, no prostě dáma, která rozhodně nezná nudu, a pokud by na nějakém večírku nebo na nějaké podnikatelské akci vznikla nuda, tak právě od toho je Gáby, aby to tam celý rozbila. Je bavička normálně. Je bavička. Ano, a Gáby, prosím tě, mě by zajímalo, kolik tak třeba lidí dáš jako za večer dohromady? No, tak to je celkem složitá otázka. Já jako si myslím, že záleží, jak ten večer je dlouhý. Aha. A jaký je můj úkol. Já většinou, když je nad 50 lidí, tak aby to bylo kvalitní to propojení, aby to nebylo jenom fakt takový povrchní Soňa Radek, tak si beru k sobě ještě jednu kolegyňku, která je taky velmi dobrá, právě spolu spolupracujeme, takže bych řekla kvalitně 50, ale jednou jsem byla oslovena na akci, kde mělo být 300 lidí a já to beru jako výzvu, takže klidně to dám. Jo, takže pak celý večer běháš a dobrý večer, jo, tak tady ten dělá, ano, a ten dělá tohle, takže musíš neustále jako být ve střehu, že jo? To prostě si hlavně musíš taky pamatovat, co ty lidi dělají, abys pak jako nepředstavila třeba Radka jako instalatéra, mě jako klauna nějakýho, a teď co my si budeme povídat jako spolu. Ale ono i tak by vznikla asi vtipná situace. To jo, to jo. Všichni by se smáli a nuda by rozhodně nebyla. Tak nás by ještě zajímalo, co k tomu teda člověk potřebuje umět, jo, tady k tomuhle, aby mohl ty lidi propojovat. Co je potřeba mít jako nějakou výbavu? Asi se nesmí stydět mluvit, že jo, vůbec. Přesně tak, já se zase bojím, abych to neprozradila, abych nevznikla konkurence. Jo, že bych já možná jako do toho. Ne, ale každopádně, já si myslím, že networkovat, tam je potřeba opravdu umět naslouchat, umět komunikovat a je dobré sebou nosit vizitky. Jo, mě by teda ještě teda zajímalo v té souvislosti, jestli máš nějakou pomůcku na ty lidi. Jestli, protože jo, naše paměť je taková zvláštní, jestli říkáš, hele, ten třeba s tou kravatou nakřivo je ten, je takovej a takovej. Ta ženská s těma velkýma podpatkama je taková. Jestli máš nějaký jako vodítka, pomůcky. Tomu se říká memotechnické ano, pomůcky. Dobře, Radku. Tady je naše odbornice, Soňa. Tak. Ano, jako musím říct, že samozřejmě hodně pomáhají i vizitky nebo nějaký výrazný oblečení, ale jako spíš jde o to, že když s ním zabřednu ten hovor, tak já si něco zapamatuju, co nás třeba zrovna se mnou spojuje, ať je to, že je z Brna, nebo dělal podobnou školu, nebo prostě mě něčím zaujal nějakým vtipem. Takže jako někdy je to náročný, nemůžu si pamatovat prostě všechny lidi nazpaměť jménama, ale proto mám ty vizitky a stačí je umět spojit a nějak se obratně zeptat, když tak znovu. No a prosím tě, ještě pro mě dotaz, který bych teda velmi ráda jako věděla. Co děláš, když nemáš náladu, jo? To je jak my dva tady, že jo? Nemáš náladu. Se spolu bavit třeba ani. A musíš se prostě s někým bavit. Musíš se, jako. No, to je, já vám řeknu, že kolikrát jsem byla na akci a říkala jsem si, ježiši, já nejsem ani vyspaná, teďka se mám s někým bavit a být příjemná. A mě nabíjí ty lidi, takže já ve chvíli, kdy tam přijedu, tak pokud nepotkám hned teda u vchodu nějakého morouse, tak mě to nastartuje a mě to nabíjí. Radku, prosím tě, můžeš si příště vzít taky nějakou nabíječku nebo nějakou baterku? Jako? Ne, já bych od toho úplně ustoupil, u tohohle nabíjecího. Ne, jako já dám mikrofon takhle nahoru, zapneme mikrofon a je to v pohodě, to prej, že se. Dobře, to je ne. To, jak ty lidi utají u tebe. Nebojte, my je překonáme. Hollywood Hills, hollywoodské kopce, my dneska překonáme, my to dneska všechno zboříme. Máme tady hosta, je tady s námi Gabriela, je to networkerka a o Gábině již za chvíli, protože teďka si dáme zprávy a bude tady další ženská, bude tady Ivča. Ano, a ta nám taky řekne, jak to vypadá s počasím, protože ta kosa, která tam je, tak nebude a bude krásné léto. Počasí. Hezké pondělní ránko, dneska vás teploty do práce rozhodně nakopnou, protože se venku aktuálně pohybují jen kolem 7 stupňů. Tolik měříme v Brně, Hodonín hlásí 6 a Vysočina je na tom velmi podobně, taky 6 stupňů, to platí pro Třebíčsko. Odpoledne už to ale půjde hezky nahoru, naměříme mezi 16 až 19 stupni a obloha bude zpočátku polojasná, jasná, později ale mraků bude přibývat, no a hlášeny jsou k tomu taky slabé přehánky. A my už hlásíme i příchod Ivči, která pro nás nachystala další zprávy. Doprava. Dopravní nehodu máme hlášenou v Brně Maloměřících v ulici Selské. Jsou tam v sobě dva osobáky bez zranění. Jinak bychom měli jezdit bez problémů. Pozor akorát na dopravní kolony, které jsou stále na dálnici D1 ve směru z Vyškova na Brno. Mezi 220. a 216. kilometrem. Přejeme pevné nervy a hlavně šťastnou cestu bez nehod. Hezké ráno s Rádiem Kizáry v 7 hodin a 42 minut. Máme tady i dnes hosta, je tady s námi Gáby, networkerka, která spojuje, síťuje a řekl bych dává dohromady lidi, ať profesně,
a nebo třeba partnersky. Gabi, dobré ráno ještě jednou, ahoj. Dobré ráno. My se tady bavíme o tom, jak to teda funguje, koho už si dala dohromady, ale nás by taky zajímalo, jak to vlastně člověka napadne něco takového dělat a jak ses k tomu vlastně dostala. Tak no. Musím říct, že to není úplně moje myšlenka. Já jsem se stala členkou jednoho podnikatelského klubu v Brně. Po roce jsem založila svůj podnikatelský klub a poté, jak jsem chodila na akce, tak jsem se běžně povídala s lidmi, protože mě je to přirozený a hlavně se fakt zajímám o ty lidi. Jo. Důležitý je tak myslet to upřímně. A když jsme si tak povídali, tak jednou za mnou přišly jedny kolegyně a říkali, proč neděláš networkerku? A říkám, no jo, to vlastně nikdo v celé republice nedělá. A tak jsem si udělala stránku a tak to začalo. Takže já si myslím, že je spoustu lidí, co se umí seznamovat a povídat si na akcích, ale já jsem asi jedna z těch, kterou si můžete objednat na svoji akci po celé republice a já vám to prostě pomůžu propojit. No a hlavně teda pozor, abyste Gáby pak nezaměňovali, jo, za nějakou třeba společnici nebo tak, takhle ne. Máš tam nějaký, prosím tě, takhle jako výhradní práva? Jako limity, jako myslíš, ano. Hranice. Jako až jak hluboko se propoju, jo, tak to úplně nemám, takže možná jste mi teďka dali dobrý nápad, že bych to měla doplnit. Rozšířila živnost. Radši si tam dej nějaký podmínky, protože dneska nikdy nevíš, jo. To je pravda, no, ale zase může dojít nějaké zajímavé situace, nikdy nevíš. Zase jako, to jako, počkej, máš nějakého partnera, tak když se zeptám. Teďka aktuálně ne. No vidíš to, a vidíš to, proto se tomu nebrání. Tady no jasně, Gáby, ale já to naprosto chápu. Počkej, to mě teda začalo zajímat tady Kovářova to povolání, že bych si taky založila nějaký takovej jako... A ty jako jaký třeba klub? Já bych šla právě do hloubky. Do hloubky bych šla. 7 hodin a 50 minut posloucháte Radio Kizáry. I v pondělní ráno tu máme hosta, je tady s námi Gáby, networkerka, no taky tady je Soňa, která má spoustu zvídavých otázek. No ano, mě by hlavně zajímalo, Gáby, kde tě, prosím tě, můžeme v nejbližší době vidět v akci a můžeme se jednak na tebe přijít podívat, ale jednak si tvé služby vyzkoušet. Říkáš, že kdyby měla být v cirkusu v nějaký manéži. Já o tom taky přemýšlím teďka, protože je pravda, že vidět mě můžete neustále po Brně. A já networkuju, jak říkám, i ve frontě na toaletu. Každopádně v nejbližší akce taková větší bude určitě vánoční večírek jedné firmy, ale nebudu jmenovat. Mm-hmm. Ale určitě se objevím i na veletrhu v hotelu Santon a věřím, že na ulici mě poznáte. Ano, a kdybyste chtěli vidět, jak Gáby vypadá, pokud si ji nedokážete zatím představit, tak za chvíli budete mít fotečku na Facebooku, budete tam mít i odkaz, takže pokud vás tyto služby zaujaly, tak můžete využít. Ano, a jde to třeba i ve frontě, když čekáme v obchodě. U pokladny. Samozřejmě. Jde to. A zkoušíš to taky takhle někde? Jo, já záleží, tam už záleží teda hodně jako na to, jakou mám náladu, ale když je někdo sympatický, já se nebojím dát dohovoru. No, ono hlavně teda záleží taky na těch lidech, že? Jakou mají náladu. Čekáš tam půl hodiny, no, teď paní prodavačka nevrlá. No. To? Přesně lidi jsou otrávení potom. Je to tak, ale já vždycky říkám, nikdy nevíte, koho zná ten, kdo stojí vedle vás. To je hezké. Nikdy nevíte, koho zná ten, kdo stojí. Jo, už to dochází. Já už to teďka vidím na tom billboardu. Ty, normálně. Nikdy. Jako to heslo velký, ano, takhle, jako jo. Jak jedeš po té D1, teď to tam máš napsaný na průjezdu Brnem. Ty jsi říká nějaká vzdělaná v oblasti toho cestování normálně. Jas. To skoro působí, jak kdyby zřídila, nebo ne, že ne? No skoro. Skoro. Hele, skoro, já očima. Očima řídíš. To jsi nejlepší řidička. Tak Gáby, my ti chceme moc poděkovat dneska, že jsi tady s náma byla. Snad se třeba ještě někdy uvidíme nebo potkáme, nebo nás s někým propojíš. Takhle jako kdyby náhodou jsi měla někoho, koho by tě napadlo, že by šli třeba s náma propojit, jo? Samozřejmě obchodně, že jo? Jo, takhle. Obchodně. Já už jsem se úplně lekla. Chtěl třeba moderátora na nějakou akci, na nějaký ten velký firemní večírek, jo? Uh-huh. Tak jako jsme k dispozici, jo, že jo? A nebo i toho klauna a kouzelníka, ano, v jednom to zvládnem, taky zvládneme. Ale všecko bude. Určitě na vás budu myslet, já moc děkuju za pozvání a budu se těšit, že ještě přijdu. My děkujeme. To byla Gáby, networkerka, ahoj. Ahoj.